musím vzít rychle. Kijovničice, slovácký svobor. Stojí Javor v širém poli. Prosím, bratře, pojď zvednout mikrofon. Teď já bych chtěl stárkovat v Kijově. Takže tento soutěžní výstup bude zároveň konkurzem na stárku. Hledáme stárku, prosím, stárka, které se Peťa líbí, ať se přihlásí. Musíme říct, že je to student, dobře se učí. Je opravdu čistokrevný. Má všechny zuby, všechny vlasy, krásně zpívá. Ponožky pravidelně dává do koše na prádlo, ne, že je ve postele. Nehoní slepičky a sám se nají vidíčko a nožem. Dámy, které chcete stárkovat v Kijově, toto je váš superstárek!